srdce v tento krásný večer. Vítám tady vás místní Mikulovské, ale vítám tady vás z dalekého okolí Příchozí a Přespolní. A dovolte, dámy a pánové, milé děti, lidé obecní měšťanský, ještě jednou vítám vás zde, vás krásné a bohaté, ale vítám tu i vás, chudé a škaredé, takže se bojíte do srdce. Zkrátka vítám vás tu všechny. Snad mohlo by se zdát, že přišli jsme ze vesela. Ovšem nesene vám zlou, přezlou novinu. Jenže na tu bych na tomto pódiu nechtěl zůstat sám. A proto volám zde na toto místo též burgmistra tohoto města. Hej, chlape, přistup blíže. A vy mu zabubrujte. Přišel jsem, co se děje? Burgmistře, zlá novina postihla nejen lid mikulovský, ale též po všechen lid země české. Náš král Václav, syn krále Karla IV., našeho milovaného císaře a panovníka, byl vlákán ve Vídni zlými jazyky do léčky a tam nyní jest ve sklepení držen ohladu a žízni. Co s tím provedeme, zbrojnoši? Ha, to táši se já tebe. Kolik rohovků brojných přihotoval si? Vy pozbírali sekery, meče, štíty, ale též lidovecný, který jistě kosy a srpy vezme a na tu chátru vídeňskou se vydá. Vyšlu do Vídně celou tvoji družinu a samozřejmě i mikulovští občané a měšťané se připojí. No, to bylo dobré slovo. A já se vás ptám všech, nejen mužů brojních, které jsem s sebou v družině přivedl, ale vás, občany mikulovské a vůbec návštěvníky Pálavského vinobraní. Půjdete s námi vysvobodit krále Václava? Už teď to bylo ve Vídni slyšeno a jistě se bojí nás všech. Avšak, abychom nešli jen tak se zlou, ale také s trochou písničky, za mnou, jak jistě ráčili jste si povšimnout, připravují se další, jenž sebou se klamortisem. Ti nám zahrají na naší cestě a slyšet je zdaleka budeme. Nuže tedy, hola hej lidičky, ti z vás, kdo mohou, vydejte se s námi osvobodit i našeho krále Václava. Doufám, že až zítra se s ním vrátíme a já pevně věřím, že ho přivedeme ve zdraví, začne veselí nezvýsené. Mám totiž zpráv o tom, že toto vinobraní, které již mnoha let se pořádá, vždy bůh vína, hojnosti a veselí bakus navštěvuje. Je tomu tak? A lidé mikulovský, těšíte se na Bacha? On na vás jistě taky. Nuže tedy, průvode a houfy brojné, přihotovte se, půjdeme ven z města směrem na Víny. A vy, lidé mikulovský, bavte se, ti z vás, kdo s námi jít nemohou, pijte, dobře hodujte a štěstí v našem konání a dopřejte. Průvode, sešikuj se, připrav louče své a my z bubny vířeme. Krále, jde se nám, krále. Thank you.
Thank you.